S objektivem se teď vydáme na cestu s partou českých dobrodruhů. Putování arktickou tundrou z norské na ruskou stranu souostroví Špicberky je skutečně jen pro odvážné povahy. Jak členové výpravy sami říkají, někdy se jim zdálo, že cestovali i časem. Na ruské straně se totiž chvílemi cítili, jako by se ocitli v 80. letech, v dobách Sovětského svazu. Ale pěkně po pořádku. Tak náročná cesta by se neobešla bez důsledné přípravy. Do batohu si čeští cestovatelé přibalili například i poměrně těžkou kulovnici. To, kdyby se náhodou cestou střetli s ledním medvědem. A jak výprava dopadla? Na to už se podívejte v reportáži. Není na světě mnoho míst, kde by se za studené války tak blízko střetával západ s východem a ještě se spolu obyvatelé obou táborů přátelili. Tady vysoko na severu v Arktidě to tak však bylo. Zvláštní status souostroví Špicberky totiž umožnil na malé ploše soužití několika tisíce norů se Sověty. Parta českých nadšenců se rozhodla podstoupit cestu do minulosti. Během osmidenního putování arktickým létem vyrazí z moderního norského správního centra Špicberků, Longyearbyenu, do ruské osady Barentsburg, ve které se čas zastavil ještě v dobách Sovětského svazu. Před začátkem cesty je třeba doplnit zásoby. Norské město je dobře vybaveno. Nakupujeme potraviny, benzín do vařičů platíme kartou. Cestou už žádnou civilizaci nepotkáme. Neobvyklým artiklem je 6-kilová kulovnice na obranu proti ledním medvědům. Ta naše je doslova archivním kouskem. Je německá, typ Mauser, rok výroby 1942. Zůstala po Němcích, kteří souostroví okupovali během druhé světové války. Každý z nás ji nese část cesty. Zbraně spíš pro lepší pocit. V této části ostrova jsou teploty nad bodem mrazu a není tu proto ledová pokrývka. Proto zde medvědi nemohou lovit tuleně a málo kdy sem zavítají. Různá nebezpečí nám ale připomínají hladké bílé sobí kosti ležící v arktické přírodě hodně dlouho. Putujeme obtížným terénem už třetí den. Mokřiny střídají brody a kamenité svahy. Všude kolem je arktická tundra, ale cestou narážíme i na stopy lidské aktivity sahající až několik století nazpátek. Vystřídali se zde rybáři, lovci, vědci, dobrodruzi i turisté. Veškerá jejich aktivita pocházející z dob před druhou světovou válkou je chráněna. Na nic se nemá sahat, nic se nesmí odnášet. Například tato elektrická železnice dovážela uhlí z ruského dolu Grumantbien, otevřeného už v roce 1912, do klidné zátoky Kolesbukta, kde se nakládalo na loď. Železnice je vystužena dřevěnými tunely, které bránily lavinám a sněhu překazit dovoz uhlí v zimních měsících. Další zajímavou památkou je také Rusanova chata. Dům ruského vědce a polárníka, ze kterého je nyní útulna, a také muzeum. Ze zápisů ve zdejších kronikách se dovídáme o českých krajanech, kteří tudy prošli před námi. Čas rychle utíká, ačkoliv to tak nevypadá, je už pozdě večer. Arktické slunce je totiž stále nahoře a bude po celou noc, tedy po celý polární den. Počasí i povrch se často mění.
stavíme tábor a doplňujeme energii. Naštěstí při troše hledání je i vody dostatek. Vaříme a konečně máme chvilku v klidu se podívat do dálky. Do Barentsburgu nám zbývá ještě den po pobřeží. Teleskopické hole jsou velkým pomocníkem v obtížném terénu s těžkými batohy. Mít tak křídla. Po mnoha a mnoha kilometrech nás vítá starý ruský autobus. Návrat časem se povedl a jsme zpět v 80. letech v dobách Sovětského svazu. Místní jsou převážně Ukrajinci a horníci. Aby jim čas lépe utíkal, mají zde také hudební a taneční skupinu a my máme štěstí. Dnes předvedou své umění i nám. Koncert je nádhernou tečkou za putováním, ale naše cesta ještě zdaleka nekončí. Musíme dojít zpět do Longyearbyenu. Rozhodli jsme se vystoupat na náhorní plošinu vysoko nad mořskou hladinou, abychom si ještě užili výhled na unikátní krajinu. Cestou nás čeká ale ještě hodně mrazivých zážitků. Některé z brodů jsou hlubší, než bychom si pouze v několika stupňové vodě přáli. Jaký to bylo? No. Jaká je voda? Žiletky až po zač. Při další cestě po pevné zemi potkáváme soby spásající severské lišejníky. A nejsou to zdaleka jen oni, kteří dělají trekking na Špicberkách neopakovatelným zážitkem.